V desátém díle Bifarne ukázala, jak se přibrat různé věkové kategorie, případně lové kategorie do cen a podobně. Takže jako první věc, teda zapnu nějaký velký turnaj, který vám tu ukážu, což se vybral se Pražský mezinárodní šachový festival. A dám informace o turnaji. Jak vidíme, tak zde vlastně není nastavena žádná věková skupina. Pokud do toto políčka napíšu například kategorie U10, U15, U20 a S60, tak v tuto chvíli se mi v té startovní listině do políčka typ vloží k těm konkrétním hráčům informace, jestli jsou do 10 let, do 15, do 20, případně nad 60. Pokud je to nad, tak se tady píše S. Pokud je to vlastně do, tak se píše U. Těch mládežníků hlavně. Důležitá věc je tady ten stanovující den, to znamená, k jakému datu se to ELO bude počítat. To znamená, k jakému datu se bude počítat ten věk. Tím, že je to v roku 2020, tak zdecháme 2020. Jakmile je toto nastavené, tak můžu dát OK. A teďka vlastně dám nástroje, volby a zadávání hráčů. A zde vyberu automatické přiřazení typu hráčů, dám aktualizovat. Tak, teďka potvrdím. A když se podívám na zadávání hráči, tak do políčka typ se by doplnily všechny tyto informace z do 20, do 15, případně do 10 nebo na 60 let. Tyto informace to jsou vlastně hlavně pro vás, potom se dají přijde do startovních listin a podobně. To je způsob, jakým se to přidává v případě, že už ty hráči jsou všichni zadaní. Pokud byste chtěli ty hráče zadat, pokud tyto informace zadáte ještě předtím, než ty hráče zadáváte, tak se automaticky ten typ tam přiřazuje. Další věc, kterou jsem chtěla ukázat, je, když chceme vlastně nějaké ceny, jsou tam třeba elovy a podobně, tak dáme sestavy a ceny kategorií. Zde si vyberu, kolik, objeví se nám tady to dialogové okno, vyberu si, kolik hráčů se mi má zobrazit z té konkrétní kategorie, jde třeba 5. Jak vidíte, už zde je zaškrtnuto odpovídající pole typ, to znamená, že ty hráči z toho jednotlivého typu se mi zde seřadí a případně můžu třeba vybrat nejlepší ženy. Teďka tady vezmu třeba od 0, tak od 1500 do 1900 a 1199. Zde mám vlastně tři kategorie, to týče ELA a další kategorie, to týče věku. Takže potom potvrdím a v tu chvíli se mi tady zobrazili všichni ti hráči. Nemusím to sešťovat ve startovní listině, je to velice rychlé a spolehlivé. Takže teďka vidím nejlepší seniora 60 let. Poté vidím tady nejlepší do 10 let, do 15, do 20 a jsou nejlepší ženy. A co se týče ratingu vlastně, kdo se umístil nejlépe. A takže to je z tohoto pohledu všecko, můžu vytisknout, tisknout diplomy a podobně. A teď ještě jednu věc, trochu jiného soudku, což se vám může hodit, ale v případě něčeho trochu jiného. Například dostanete seznam, nevím, 100 dětí a budete chtít rozdělit podle věku do jednotlivých turnajů. A vy ten seznam dostanete, jako, prostě děláte všechno do jednoho turnaje a poté se dá rozdělit ten turnaj jako na několik podturnajů podle těch kategorií. Takže to je tady vlastně žádné nástroje, tak rozdělit turnaj. To tam ano. A teďka otázka je podle jakého pole. Jestli podle pole skupiny, anebo podle pole typu a pohlaví. Já v tom chvíli chci typ a pohlaví, ale to můžete si něco do skupiny, takže tím pádem váš mobilíčko ne. A teďka, když se podívám tady do svého průzkumníku, tak jak vidíte, tak se mi zde vytvořily ty jednotlivé turnaje,
ještě se mi tvoří. Vlastně do 10 let, do 15 let, ti hráči se rozdělí do jednotlivých turnajů. To je taková věc, která by se mohla nemusela hodit. I to z těch kategorií. Takže z mého pohledu je to pro tento díl vše. Naschledanou, děkuji za pozornost.